Kámo, pokud máš dost vůle na to, aby ses se vším popral a nakonec se dostal tam, kam chceš, kdo má právo tě zastavit? Chci tím říct, možná máš někde nedokončenou práci, něco, co vážně chceš dotáhnout, co potřebuješ doříct. A oni by tě v tom chtěli zastavit, i když si kvůli tomu tolik udělal. Kdo by tě v takový chvíli mohl zastavit? Kdo? Nikdo. Je to tvoje právo poslechnout svoje srdce a nikdo ti v tom nesmí bránit. Nikdo nemá právo ti říct ne, když se chceš dostat tam, kde toužíš bejt. A když chceš dělat to, po čem tvoje srdce touží. Vítej doma, Bořku.